Letošní ročník basketbalového oblastního přeboru žen dospěl do své poloviny. Družstvo Tachovského Slavoje sehrálo poslední zápas první půlky soutěže v sobotu 2. února. Na domácí půdě hostili naše hráčky Jiskru Aš, kterou zcela jednoznačně porazili 151. Výhra byla s ohledem na postavení v průběžné tabulce očekávaná, s tak velikým rozdílem ale domácí nepočítali. Protože jsme dneska v oslabení, jednu hráčku máme těhotnou, jednu máme na horách a máme mezi náma dvě úplně mladinký 15 a 16 letý holky, kteří začínali tady v Tachově, ale teď hrajou ve Varech a v Plzni, takže se trošku učí. Ale to, že vyhráváme, je taky díky Dajdě Kušlitů, která ještě do loňského roku hrála ligu Karlových Varech a ta je obrovskou posilou, dává více jak polovinu bodů, takže proto se nám daří. Utkání s Aší bylo jasnou záležitostí Tachova od samého začátku. Už v jeho polovině domácí vedli 54-25. Náskok postupně navyšovali. Magické stovky Tachovanky dosáhly v letošní sezóně vůbec poprvé. S výkonem je trenérka samozřejmě spokojená. A ještě jsme chtěli výhru darovat naší bývalé trenérce Jarce Brachtlu, která má dneska narozeniny, tak jsme jí říkali, že jí dáme hezký zápas k narozeninám. Téměř polovinu sobotních bodů vybojovala zmíněná posila Dana Kušlitová, která je aktuálně nejlepší střelkyní celé soutěže. Ligové Karlovy Vary prý opustila hlavně z praktických důvodů. Vary už se přestěhovaly do Nymburka a mě už se nechtělo dojíždět ty dálky, tak pro mě byla jasná volba Tachov, abych se aspoň trošku hejbala a furt ten basket jakoby hrála, protože by mi to asi chybělo. Takhle mi to fakt vyhovuje. Slavoj Tachov se po sobotní výhře nad Aší vyhoupl do čela průběžné tabulky, kde by se chtěl samozřejmě udržet i nadále. V té druhé půlce pro nás bude lepší, že skoro všechny zápasy odehráme doma. Akorát jeden jedeme ven do Kraslic, takže na domácí půdě vždycky se nám hraje líp a ještě nás vždycky podpoří publikum, které která chodí a fandí, tak to jsme rádi, děkujeme za to, že na nás chodí. Já jsem vlastně srdcař a když už hraju teda za ten Tachov, tak bych to chtěla fakt dotáhnout na to první místo, i když asi ligu hrát vejš nebudem, ale aspoň pro ten pocit. Druhou polovinu oblastního přeboru otevřou naše hráčky v sobotu 23. února. V místní sportovní hale nastoupí proti Karlovým Varům, kterým by rády oplatili těsnou prohru z listopadu. Doufáme, že vyhrajeme, uvidíme, jak se bude dařit. Zápas začíná v 17 hodin. Veřejnost je samozřejmě srdečně zvána.